Tak začal druhý poločas. Pátá minuta druhého poločasu. Asi 7 minut se hraje. Přibližně 10. minuta. To bylo asi ve 13. minutě. Tam je dobrá lavička, to nemůžeme hrát takto.
Takže málem si Tišnovští vrazi střelí vlastní gól. Tak břevno bylo v 17. minutě. Tak břevno bylo v 17. minutě. Ještě v téže minutě vykop od vlastní branky, kde už byl vlastně poslední Tišnovský hráč na cestě míči. Přibližně v 18. minutě vyrovnali kuřimští All Stars na 1-1. V této chvíli po jisté až drtivé převáze, i když Tišnovské musíme pochválit, jak tady říkal lajnový rozhodčí, klidně by mohli hrát oba dva týmy divizi, měli okresní přebor, kde by hráli asi na čele. Thank you.
Tak to byla krásná střela, která šla tak 30 čísel, 30 cm vedle tyče. Dvacátá minuta. No, kdyby to gólman nebyl pozorný, tak už to bylo 2-2. Protože tišnovský hráč správně odhadl, že by mohl z půlky dát gól, protože se mu jevila branka odkrytá. Naštěstí pro Kuřimské brankář, který mu svítí do očí slunce, ten míč vystihl, hlavně záměr. Tišnovského golmana je nutno pochválit za to, že tam tak čaruje. Takže běží asi 24. minuta. Připomíná nám, že poločasy se tady hrají na 30 minut v rámci tohoto turnaje o putovní pohár. Putovní pohár Bohuše Plška, abych dopověděl myšlenku, který byl trenérem A týmu Kuřimi, dobrým trenérem, který náhle zemřel před rokem. Takže trošku byly dohady, kdo to zahrál do zámezí, jestli oranžový nebo modrý. Rozhodčí posoudil, že oranžový.
Viděli jsme výborný zákrok golmana. Horší už to bylo z výkopy. 28. minuta asi přibližně. Takže nakonec utkání skončilo vítězstvím kuřimského týmu 2-1. Viděli jsme tři krásné branky a bude se vyhlašovat výsledek a udílení poháru a cen. Vyhlášení výsledků dnešního prvního ročníku memoriálu Bohuslava Brška. Takže na čtvrtém místě Pacírka Kuřim. Pacírka Stánec, znovu Nemázec! Na třetím místě se umístilo mužstvo Lažánky. Ve finále to byla tuhá bitva, nicméně na druhém místě se umístilo mužstvo Tišnov. No a první ročník tohoto memoriálu vyhrálo družstvo All Stars Kuřim. To je koupený! Kdybyste hráli s náma, tak nepřelezete. Pane nejlepšího střelce nebo hráče, víkendový pobyt. Dobře, Kolář. Nevadí. Špička je vidět. Dobrý, já už to mám. Těch chvíli a posilu se. Já už to mám.